Môj super je Jan Poborský, je veľmi dobrý super, podľa mňa má už viac až 100 zápasov, oveľa viac skúsenejší borec a rešpektujem úplne a veľmi sa teším, že on bude môj super na Octagon. Co říkáš na svého soupeře? Tak můj soupeř je hodně známý na Slovensku, je to zápasník jako každý jiný, určitě dobrý kluk. Určitě jsem viděl jeho poslední zápasy se Sahajem. Saha ho cítil, proto chce na zem. Koukám na Octagon, takže z těch turné sleduju, že jsem jeho zápasy vlastně viděl skoro všechny. Nič neplánujem, však ideme do klietky a ideme bojovať. Ja nikdy nemám také plány pred zápasom, že čo bude, ako bude. Však idem a bojujem. Viackrát to už vyšlo, sem tam nevyšlo a hotovo. To je môj plán, že idem a naplno idem bojovať. To není dobrý si předem říkat, co budete dělat, protože nikdy to může dopadnout úplně jinak. Veľmi dobrí bojovníci tam budú, dobré zápasy tam budú. Veľa divákov tam budú a budem tam aj ja. A keď ja som tam, tak určite bude aj krv a dobrý zápas. Druhé semifinále a souboj legendy s pořád ještě nastupující generací, dá se říct. Jaroslav Čiňan Poborský. Chlapík s zápasou. Je to naprosto neuvěřitelné, o jeho 101. zápas. Dnes večer bude bojovat nejen za sebe, ale také za title tým, který se rozhodl si vybrat. Věří ve velké překvapení, které mu věřilo, nebo věří nemálo lidí, abych nepředpovídal. Ale Číňan umí překvapit. I sám, když jsme se dnes bavili o tom, kdo, co, jak, a dělali jsme si přípravu, říkal, to je chlapík, který dokáže vytáhnout neskutečné věci a vždycky něco najde. A čím je zápas důležitější, tím on je vlastně zajímavější. Presne tak, a dokonca vyhral v zápase, ktorý bol považovaný fakt za outsidera, ktorý tam nemá šancu, a prípadne aj v zápase, v ktorých sa hovorilo, že určite dostane, že bude ukončený, odzápasil celé tri kola a fakt je nevyspytateľný, tie skúsenosti má obrovské, srdce veľké, stále ho to baví, takže uvidíme, ako sa pripravil na Gábora. Tady je Miroslav Broš, kterého jsme viděli v létě. A David Vyvážil. Také Matuš Juráček. Budou v rohu Číňana. Který, jak jsem říkal, na váze je v Octagonu jako v obýváku. Nikdo v historii České republiky a ani slovenské se tomu číslu, které on má za sebou, ani neblíží. Tomáš Kůžela má někde kolem 60 zápasů, jestli si nepletu. No a to je asi tak všechno. A myslím, že moderní MMA už ani není možné, aby se mu někdo přiblížil. To zřejmě nie, pretože tie zápasy většinou rozkladajú borci tak na 2-3 za rok. A když se daří, tak 4-5, ale i to rozhodně dohromady nedává možnost složit i 100. No. Respektive potřebovalo by to 20-letou kariéru a neustále 5 zápasů. A diváci tleskají Číňanovi. No a teď taky zase návrat do Bratislavy po dlouhé době pro Gábora. No jako vždy, když Gábor nastupuje, tak ta atmosféra je elektrizující. Chtějí vidět, chtějí se dotknout, chtějí se to natočit. Všude kolem nás tady lidé stojí a každý si chce urvat kousek toho momentu pro sebe. Stejně tak jako Číňan, i Gábor je ten typ bojovníka, který roste z příležitosti. Sice prohrál v Košicích, ale prohrál s lepším soupeřem, ovšem po obrovské bitvě, nechal tam úplně všechno. Gábor je ten, ako som spomenul, vyslovene zápasový typ na akcie, pretože v tréningu mal som možnosť veľakrát s tým trénovať do tréningu, ani zdaleka sa nepribližuje tomu, k čomu sa on vie vypnúť v samotnom zápase. On v tieto chvíle miluje popularitu ľudí, pretože sa tam ide si to užiť. Před námi další československý souboj a především otázka, kdo se postaví proti Davidu Kozmovi 17. listopadu v O2 aréně. A myslím, že Gábora tam chce vidět většina fanoušků, ale ještě si musí počkat. Tak. Každopádně by to bylo nejlepší vyvrcholení finále československé. A tu vidíme vekový rozdiel, obrovský rozdiel v počte zápasov na Číňanovej strane. Ale vidíme, čo ukáže samotný zápas. Výškovo sú plus minus rovnako a ideme na predstavovačku a môžeme odpaliť druhé finále, ktoré nám ukáže finalista. Kilogramu, 3 kola po 5 minutách. Vaším rozhodčím v Oktagonu je Jan Voborník. Pojďme společně zjistit, kdo se postaví do finále Davidu Kozmovi. Pojďme si představit oba borce. Nejprve Modrý roh. 39 let, 171 cm, 77 kg. Renegade Gym pod trenérem Davidem Vyvážilem. 100 zápasů, 54 vítězství, 15 KO, 1 remíza, 45 porážek. Veterán M1 Global, dnes večer za Česko a také titul tým v modrém rohu. Jaroslav Čiňan Poborský. Červený roh, 26 let, 174 cm, 77,2 kg na váze. Octagon Fighting Academy a Spartacus Fight Gym. Po trenéry Iliuš Kondričem a Attilou Véghem. 21 zápasů, 15 vítězství, 10 KO, 1 remíza a 5 porážek. Šampion první série Octagon Výzva za Slovensko a Big Media tým v červeném rohu. Gábor Boráros. Pánové, nastupujete k zápasu podle pravidel, která velmi dobře znáte. Akceptujte je právě tak jako všechny mé komenty. Bojujte fair, tvrdě a o vítězství. Jestli chcete, pozdravte se a běžte zpátky do svých rohů. Hodně štěstí. Číňan má jasnou taktiku utančit Gábora. nechat ho se trošku vyvednout v prvním kole a teprve pak s ním začít navážnou bojovat. Tady je to Gáborovo zuť, který chtěl slyšet a diváci mu ho hned dopřáli. Gábor to svázal do klinče. A tady je otočka, krásně zvednutá patou na hlavu. Myslím, že pokus takhle druhé dostat Gábora na zem není jednoduché. Pokus o guillotinu. Gábor má brutální sílu v předevších úvodech zápasů. Čiňanu obávanou zbraň. Přesně tak, použil Fera Fodora, na kterého tady Čiňan našel zbraň. Guillotinu velmi rychle. Na Octagonu 2, jestli se nepletu. Vidíme ešte raz extrémne dobre zaťahnutú guillotinu a Gábor dáva hold na úctu Poborskému, tak by to malo byť a počujeme si vyhlásenie víťaza. Známe vítěze a druhého finalistu a stává se jim Beast Boráruš. Tak Gabi, tvoje milovaná disciplína, rozhovor se mnou. Jasné. To vie všetky už. To vie každý, že s tebou rozprávať ani nedá sa. Ale veľmi pekne ďakujem za možnosť. Dostal som takýho veľký rešpekt, má super. Možno, že 100 zápas ani v živote nebudem mať. A dúfam, že aj v O2 aréne takisto budeme pokračovať. Tady si vlastně pomstil Fero Fodera, svého velkého kamaráda, přesně tou gilotinou, kterého Číňan utáhnul vlastně na Octagonu 2 v Bratislavě. Nicméně už se tě budu ptát přímo na to finále, protože tohle byl rychlý zápas. Jak se těšíš na zápas s Kozmou a co od toho očekáváš? Určitě, podle mě, on je najtvrdší bojovník v mojej váhové kategorii. Velký respekt a to jsem už cítil, že s Kozmou budeme mať zápas v O2 aréně. Dneska si chtěl, aby tady na Slovanu, na Ondreje Nepelu zaznělo to zuť. Slyšel jsi to od diváků a očekáváš to samé, tu samou podporu v O2 aréně, že tam vlastně budeš znovu doma? No například, když mám zápas, tak stále soustředím se na zápas, na supera a je to, co hovorí Attila, ale ani to nepočujem sem tam. Ale tú podporu stále cítim, čo dostanem. Ďakujem veľmi pekne. Gábor Beast Borároš ve finále s Davidem Kozmou. Jardo, ta taktika byla jasná, nechat Gábora trošku vylblbnout, vzít ho do dalších kol. Proč se to nepovedlo? Nepovedlo se to, protože mě prostě chytl a nechal jsem se nachytat na to, čím ukončuju zápas já, prostě mám obrovskou sílu. A když to zabral, měl jsem zůstat trošku dole nebo dát za něj nohu a zkusit to aspoň schodit. No, chvíli jsem tam zaspal a prohrál jsem. Je to tak, ale si absolutní legenda, musím si říct, že jako člověk, jako bojovník, můj velký vzor, 101. zápas a vzal si zápas, kterému se mnozí vyhýbají a ty si ho vzal, vyzval ho, klobouk dolů, gratuluju a klaním se před tebou i tvou kariérou, jsi největší bojovník české scény, klobouk dolů, Jaroslav Čiňan Poborský. Rebuy Stars podporuje na ceste k úspechu.